Našli jsme opuštěný barák, a řekl to dobře. To je stará šlupka. Mě zase na tu... A stojí to 2 miliony takováhle šlupka, what the fuck. Tak jo, my to jdem prozkoumat, já tu jsem s kamarádem. Já tu jsem s kamarádem. Jestli u něj nemáte odběr, tak mu ho dejte. A... Ale zarostlý jak... Nevím. To tu jak dlouho... Jak dlouho se to prodává? Rok, jo. Víš už na to. No. Celku jako... Tam, co bylo jako? Nevím. Kadibůřka to vypadá. Asi. Určitě asi. No, určitě ne. Tamhle díra. Jo, tamhle díra. Pojďme radši. Pojďme tak blízko k tomuhle do natáček. Zarostly jak Vietnamcovi vousy. Kurva. Vole, já se sale. Pavučina, já to musím vždycky míst. Tady ještě nějaký, nevím. Karavan či co? To není karavan, nějaká kadibutka. Bouda. Pěknějte, no. A všechny ty dámy a pánové, všechna tahle věci jsou za mým barákem, či ten barák opuštěný je vedle. Chcem vidět já? Mně to nevadí ani. No, já taky. No. Tak jo. Tak. Asi konec a čau.